Krásný večer, vážení přátelé, a pojďme na nějaký stručný přehled zpráv. Určitě jste si všimli, že cena ropy se dostala na stav z února tohoto roku, to znamená pod $90 za barel. A je to dáno hlavně tím, že je počínající recese v západních zemích, to znamená i u nás, které dali sankce Ruské federaci, teď se to vrátilo jako bumerang, poněvadž díky energetické krizi začínají mít obrovské potíže společnosti, zaměstnavatelé, logicky domácnosti a tak dále. A s tím je ještě spojená inflace a její růst v jednotlivých zemích. Průměr eurozóny je někde na 9% bodech, u nás je to 20%, takže samozřejmě to má obrovský vliv na poptávku také. A to je druhá zpráva, to je otázka hypoték, kdy hypotéky stagnují. No logicky, kdo by si vzal teď na hypotéku, pouze člověk, který nemá jinou možnost a má dostatek finančních prostředků, anebo člověk, který je opravdu bohatý a chce ještě investovat a má volné peníze a nechce je nechat propadnout inflaci, tak to je jako jediná možnost. Já když jsem viděl to srovnání teď průměrných mest, na kterou spousta lidí vůbec nedosáhne, a viděl jsem to srovnání ohledně inflace, no tak je naprosto jasné, že lidé přišli minimálně o 10% svých úspor v tom optimističtějším pohledu, ale jinak samozřejmě to požralo téměř 20%. Tak to prostě je a nevypadá to, že by to bylo lepší. Premiér Petr Fiala bude zítra otevírat v Nizozemí naší zásobárnu LNG, břidlicového plynu, a ten prý bude okamžitě použitelný ve chvíli, kdy nebude jiná možnost. No, já bych se na to radši zeptal odborníků, jak tohle to lze použít, když ta naše infrastruktura na tyto věci, na tento plyn není připravená, tak uvidíme, jak to bude vypadat. Jinak jediné, s čím souhlasím teďkon s naší vládou, tak je ohledně přístupu zastropování cen plynu a ropy, nebo u ropy se to nepodařilo, tam už je to jasné od 5. prosince, ale u plynu ve vztahu z Ruska odběr do jednotlivých zemí nebo případně potom na burzu a tak dále. To je totiž je velký rozdíl mezi zastropování národních cen energie a plynu koncovému spotřebiteli, jako jsem já, jako jste vy, a je rozdíl u toho výkupu. Je to v podstatě další sankce, která by vůči Ruské federaci vyvolala akorát zbytečně další zlobu a ničemu by to nepomohlo, takže je to zbytečný akt. Tady teda s ministrem Síkelou výjimečně souhlasím. Přátelé, já vám přeji, abyste měli krásný zbytek večera. Moc krát všem děkuji za zprávy a e-maily. Je to úplně plné, budu zase po večerech číst. A mějte se moc krásně, ať se vám daří a zítra zase na viděnou.